A ještě to stížíme velký okrok do zádu. Tak teď se tam udělal nějaký chaos, do řady, vyrovnat, tady musí nějaký pořádek. Vašku! Jardo, srovnej to tam do letě jako největší skokám, to tam musí dát do letě. No tak teď už to vypadá dobře, co tady tady ten klučina na straně, to je nějaký prostředníček. Jsem v tom červeným, dej ho dopředu. Pojď dopředu. Měli jít ještě blíž. Oni je předběhnou, no. Oni jim to všechno vemou. Pavlíku, koukej se připravit. Pojďte ještě kousek dopředu. Ne, zase nemůžeme být nespravedlivý. Tak co je, jste připraveni? Je startu, připravit, pozor. Ne, ještě se bezne, to je podvod. Ale uděláme asi vyřazovací kolo. Jo, kdo vyběhne dřív, další kolo neběží. Takže finiši čelem vzad, všichni koukají do zádu. Velký, řekl jsem do zádu, Vašíku, já tě vidím. Petro, ty běžíš taky. Malý koukaj dopředu. Takže to odstartujeme, co říkáte? Tak to je ono. Takže ke startu. Připravit. Ty vado, ať se někdo nepraští do branku, ty. Bacha na tu bránu. Tam. Pozor, teď! Běž, Víčo, běž! Sbírej! Ale lidi, sbírej, jdi sbírat! Pojď sem, jdi si tam něco sebrat, A je to tady.